Jsem to teď. Když jsem poslušností pravdě očistili své duše, k nepřes stírené bratrské lásce, milujte vroucně jedni druhé a ze čistého srdce nejste se znovu zrození z pomíjivého semene, ale z nepomíjivého skrze živé a trvalé Boží slovo. Vždyť každý člověk je jako tráva, všechna jeho sláva jako polní květ, usychá tráva, kvítí, uvádá slovo Hospodinovo, však věky přetrvá. Ještě nepřestaň točit, jo. Tak já ještě něco přečtu, takže. Dvojka. Odhodíte proto všechno zlo, bu každou lest, pokrytectví zas, i všechno pomlouvání a jako čerství novorozenci se dožadujte neředěného mléka Božího slova, abyste jim rostili ke spáce, pokud jste ovšem pokusili jak to hlas. Pokusili, ne? Jo, kusili. Jak hlas kvíje pán. Ještě to nevypínej. Činou stranu 36. Žalm 36 na 911 straně. Tam je tu je Izajáš. Izajáš, jo. Izajáš 35. Takže ať se raduje poušť a sochopár. S jásotem ať kvete pustina, jak z růže květ ať rozkvete. Ať rozehní se jásote, bude jí dána sláva libanonská, nadherná karmelská, jo. A šaronská, ukáže se jim sláva Hospodinova, našeho Boha, nádhera. Amen. Jo.